Pořadatelů 37. memoriálu Richarda Knolla přivítat na tomto myslivecky významném místě. Místě, které bylo součástí známějšího panství hraběte Františka Antonína Šporka. Zde byly položeny základy tradic české myslivosti, jak jsme byli před maličkou chvilkou svědky. Zde též významný stoupil význam loveckého psa, neboť bez něho by nebylo možno uskutečnit parkourní hon, ušlechtilou komise Českomoravské myslivecké jednoty pana senátora Trpáka a pana poslance Beniše. Dále vítám delegovaný sbor rozhodčích s vrchním rozhodčím Františkem Zahradníčkem. Vítám i přítomného zástupce pořadatele předchozího ročníku memoriálu Richarda Knolla, paní Gregorovou z Plzně. Dovolím si přivítat i přítomné sponzory, po případě jejich zástupce. Požádal bych nyní o krátká vystoupení členy čestného předsednictva. Přináší. Přeju vám krásný lovecký zážitek i hezké prožitky v dnešním prosluněném. Děkuji. Vážení přátelé kinologie a myslivosti, dovolte mi, abych vás srdečně pozdravil jménem všech členů a rytířů řádu svatého Huberta. Sbore, vážená korono, hosté. Dovolte mi, abych vás jménem Českomoravské myslivecké jednoty v Praze přivítal na 37. ročníku memoriálu Richarda Knolla. Z tohoto místa bych si dovolil omluvit pana předsedu inženýra, že jste se dostali, bych obrazně řekl, až za tyhle špalky. Buďme rádi za to, že máme tak obětavé kinology, kteří své čtyřnohé přátelé dovedou, a dovolím si říct, takřka k dokonalosti. Já vím, že jedna malá chybička může zhatit vaše plány. Berte to ovšem tak, že je to přece jenom sport. Děkuji a slibuji předchozím pořadatelům, že splníme všechny povinnosti, které se k držení kroniky do příštího memoriálu prostě je nutné vykonat. Děkuji. A vůdkyně, vážení vůdci, čestné předsednictvo, dámy a pánové, vážení hosté. Dovolte mi jménem delegovaného sboru rozhodčích Českomoravskou myslivecké jednotou a jménem svým, abych vás pozdravil a přivítal na 37. ročníku memoriálu Richarda Knolla. Jan Toman. Malé pole posuzují pánové Karel Španěl, pan Josef Hátle. Práci na vodě posuzuje pan inženýr Jiří Formánek a pan Jaroslav Vaněk. Co se týče lesa, tak na les na barvách budou posuzovat pánové Václav Lokvenc, Jan Korcián, Stanislav Bejšovec, Jaroslav Dostál a Zdeněk Horák. Vlečky bude posuzovat pan Miloslav Pazderka a pan Petr Imlauf. Drobné disciplíny pan Eduard Martínek a pan Vladimír Skoval. Memoriálu Richarda Knolla oficiálně za zahájený při okresním mistrovství spolku Českomoravské myslivecké jednoty Trutnov a provolávám lovecké kinologii zdar. Zdar.
vážení, a odjeli na své pracoviště. Ostatní chvilku zůstanou na svých místech